Vážení diváci, jsme rádi, že sledujete další díl pravidelného pořadu Metrobus Express. Únor máme za sebou, zimu zatím však ne. Takže mnoho tramvajových výluk ani nezačalo. Dnes se tedy budeme zabývat jinými událostmi. Především plány do budoucna. Vítejte při sledování dalšího Expressu. Začátkem února bylo do systému Pražské integrované dopravy zařazeno několik dalších úseků železničních tratí na Rakovnicku, Hořovicku a Příbramsku. Nově tak můžeme na jízdenku PIT dojet až do Rakovníka, Příbramy nebo do Kařezu. Integrovány jsou všechny osobní vlaky i rychlíky. Tím byla dokončena integrace železnic do 7. tarifního pásma. Na další pokračování je třeba si počkat na spuštění nového multikanálového odbavovacího systému, k čemuž by mělo dojít pravděpodobně v červnu. Poté budou zavedena nová pásma a integrován zbytek tratí ve Středočeském kraji. Do budoucna se plánuje integrovat i úseky přes krajské hranice a na jízdenku PIT se bude dát jezdit až do Turnova, Tábora, Rokycan nebo Přelouče. Praha zveřejnila další plán na prodlužování metra. Tentokrát jde o linku C, která by mohla jezdit až do Čakovic. Na novém 3,5 km dlouhém úseku by měly vzniknout 3 nové stanice a stavba by měla stát okolo 16 miliard korun. Oproti stávajícímu vlakovému spojení z Čakovic do centra by to ale příliš veliké zrychlení nepřineslo. Akorát by se výrazně zkrátily intervaly. Pokud se v budoucnu rozhodne o vybudování, bude stavba nového úseku trvat asi 12 let. Taxikáři opět protestovali proti společnostem Uber a Taxify. Obvyklým způsobem, tedy zablokováním nějaké důležité silnice, způsobovali dopravní komplikace. Došlo to až k tomu, že premiér Babiš vyzval Uber a Taxify, aby dodržovali zákony. Vadí mu hlavně to, že nemají automobily, které by byly evidované jako vozidla taxislužby a že řidiči nemají licence. Ministr dopravy Dan Ťok navíc slibuje dokonce změnu zákona o taxislužbě, aby došlo k vyrovnání povinností mezi těmito přepravními službami. Otázkou zůstává, jak přísně bude připravovaný zákon nastaven. Dopravní podnik vyhlásil výběrové řízení na 300 nových autobusů, které vyhrála značka Iveco. Tu ale ze soutěže nakonec vyřadil, protože neplnila podmínky na vybavení autobusů informačním a odbavovacím systémem. Přestože dřív Iveco nabízelo stejný systém, který ničemu nevadil. Dopravní podnik tak autobusy nové značky Iveco pořídit nechce, ale Úřad pro ochranu hospodářské soutěže zakázal dopravnímu podniku uzavřít smlouvu s firmou SOR na druhém místě. Takže je otázka, jaké značky nové autobusy nakonec budou. A jak je to s Libeňským mostem? Od soboty 3. března už po něm zase jezdí tramvaje, protože došlo k podepření jeho nejproblémovějších částí. Avšak rekonstrukce se zatím neplánuje. Ministerstvo kultury zamítlo jeho prohlášení za technickou památku, takže stále je ve hře varianta postavit nový most. Jak to nakonec bude, zatím nikdo neví. Ale vzhledem k tomu, jak to běžně v Praze chodí, těžko očekávat, že se v nejbližší době začne něco dít. Na konci února kvůli nízkým teplotám praskla kolej u Lazarské, takže tramvaje stály celé odpoledne v centru v zácpě. Navíc to nebylo poprvé. Doufejme tedy, že pražské tramvajové trati nedopadnou podobně jako mosty, protože jinak by se doprava v Praze stala velice nespolehlivou. To je pro dnešek všechno. Já vám děkuji za sledování dalšího dílu Expressu a nezapomeňte nám do komentářů pod video napsat svoje hodnocení, sdílet, odebírat a lajkovat. A pokud nechcete, aby vám nějaký další díl Expressu utekl, přihlašte se k odběru videí e-mailem na našem webu www.metrobus.cz. To je pro dnešek všechno a u dalšího dílu ahoj!